Takže čau, já vás všechny vítám u nového videa, je zase neděle, já mám pro vás připravené zajímavosti, které jsem si našel. Dneska mě to opravdu bavilo a myslím si, že to bude bavit i vás, takže protože minulý týden byl takový suší, vím o tom, tak teď jsem se snažil najít opravdu něco zajímavého, takže doufám, že to oceníte. Jak už jsem říkal v minulém videu, chtěl bych teďka i natočit nějakou, dá se říct, prozkoumávačku nebo se podívat na nějaké záhadné tajemné místo, takže kdybyste měli nějaký tip, kam právě jet, napište mě, jsem otevřený asi absolutně všemu a myslím si, že se mnou docela dá dohodnout. Sice jsem hrozný na odepisování, ale kdo v dnešní době ne. Takže to nebudeme zdržovat a můžeme jít na dnešní video. Pokud se vám bude líbit, samozřejmě budu rád, když tady zanecháte like, koment nebo odběr, a nebo se dokonce můžete stát členem naší užší komunity. Takže se jdeme podívat na nejdivnější, nejzáhadnější a nejtajemnější stránky internetu. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Jak už jsem řekl, dneska půjde o tajemné až děsivé stránky, které se dají najít na internetu. A samozřejmě asi většina z nás ví, že na internetu existuje několik sfér toho webu, že se vlastně můžete dostat i do jakéhosi deep webu, kde jsou opravdu nechutné stránky, které se nedají nijak dohledat podle IP adresy. Tam je to vlastně takové trošku složitější, to bychom si třeba mohli říct v příštím videu. Ale dneska se zaměříme na ten náš jakoby obyčejný internet a podíváme se vlastně na takové dost zajímavé stránky. Některé z nich sice už nefungují, ale pár z nich ještě pořád jede a jako mám z nich husinu. A první z internetových stránek, které jsem si pro vás připravil, by měla být tajemná legenda o stránce mortis.com. Pokud si dnes do vyhledávače zadáte tuto adresu, tak už vám to nevyhledá nic. Hodí to jenom chybovou hlášku, že stránka neexistuje. Ale existuje mnoho svědectví, že tato stránka opravdu existovala a že nikomu se nepodařilo rozluštit, co na té stránce mohlo být. Aby jsme se dobře pochopili, když jste zadali do vyhledávače mortis.com, tak na vás vyběhla tabulka. Taková ta klasická, jak známe snad z každého webu, kde se můžeme přihlásit. Takže tam byla tabulka a mohli jste vyplnit uživatelské jméno a heslo. Podle dostupných informací se na danou stránku přišlo opravdu náhodně, že pár uživatelů prostě, nevím jestli zkoušeli cokoliv zadávat do vyhledávače, ale prostě někdo se tam dostal a tím začíná náš příběh. A na ten příběh se nabalovaly další a další legendy a různé drby a různé smyšlenky, co si lidé mysleli, co by se tam mohlo skrývat. Prý se i spousta hackerů snažila prolomit to heslo a zjistit, co na té stránce je, ale vždycky to skončilo bezvýsledně. Našel jsem tady, že ty hackři akorát zjistili, že ta stránka obsahuje strašné množství dat. Ovšem samozřejmě spousta lidem to nedá a jak se do toho pořád víc šťouralo a šťouralo, tak se zjistilo, že ta stránka byla založena 11. listopadu roku 1997 a údajně měla být propojená s nějakou kanceláří zubaře Thomase Linga, jistého právníka s vysoce postavenou bezpečnostní službou. A když ty pokusy k prolomení hesla této stránky neustávají, tak dokonce prý i ten sám Link vystoupí s nějakým tvrzením, že tu stránku založil on, a to z důvodu, že si na ní chtěl uložit nějaké svatební fotky, ale to prostě všem těm lidem, co do té doby do toho šťourali, tak jim to prostě jako nesedí, že by si někdo založil takovouhle stránku jenom proto, aby si tam dal fotky ze svatby. Je to jako dost divný. A jak říkám, těm lidem je to fakt divný a zvláště potom, co se zjistí, že žádný zubař tohodle jména neexistuje. Takže ten pán, co se vydával za Thomase Linga, nebo prostě bylo to jakoby na něj, tak on vlastně se zjistilo, že měl i jako falešenou identitu, že on si hrál na nějaký zubaře a právníka a přitom Bůh ví, co to bylo. On mohl prostě někde prát nějaký špinavý prachy a Bůh ví co, a tohle byla jenom jako taková ta krycí nálepka před úřadama třeba. A jedna z nejbizarnějších věcí na tomhle je ta, že když se ještě pátralo jako v té stránce, tak
zjistilo se to, že tahle stránka je napojená na několik dalších stránek, které jsou přesně takhle tajemné. A je to prostě fakt divný, protože ty stránky jsou většinou prej spojeny s nějakýma prázdnýma pozemkama nebo prázdnýma skladama, které jsou většinou psané na někoho, kdo už je dávno mrtvý. A proto si spousta lidí myslí, že za tou stránkou Mortis, která sdružovala všechny tyhle stránky, prostě bylo něco zlověstného a nikdo z nás prej nemá ani ponětí, co by to mohlo být, jakože, že bychom se třeba jako fakt posadili jako vyloženě na zadek, kdybychom zjistili, o co jde. Po dalším a dalším opětovném šťourání do této stránky se i zjistí, že prostě obsahuje tisíce souborů, jak už jsem říkal na začátku, prostě strašně moc dat a že třeba jeden soubor tam má 39 giga. A když je těch souborů tam tolik, tak to asi určitě nebudou jako svatební fotky. To bych asi musela být miliarda, biliarda, bilionů, bambilionů. A prý, když se i dostali ty hackři až jakoby na takovou tu pozici, kde si mohli stáhnout nějaký ten soubor, nějak, že se teda dostali asi za to heslo, nebo aspoň na kousek toho webu, já prostě tomuhle moc nerozumím, tak tady nechci plácat nějaký nesmysly. Ale prostě tady píšou, že když se pokusili stáhnout některý z těchto souborů, tak se stahování vždycky přerušilo a ten soubor zmizel. Takže to, co bylo na té stránce uloženo, to už asi nikdo nikdy nezjistí. Ale muselo to být asi něco fakt hnusného, zlýho, nevím. Protože se do toho vložila samotná FBI a ten web zanedlouho byl zrušen, nebo zmizel, nebo jestli to třeba přesunuli na nějakou jinou webovku, nevím. A tím pádem zůstává záhada, co to mortis.com bylo. Určitě, kdybyste měli jakýkoliv nápad, nebo prostě by vás jako cokoliv napadlo třeba, co by na té stránce mohlo být, určitě mě to napište do komentářů, protože mě to fakt zajímá a já prostě sám na nic přijít nemůžu, jako co by tam kdo mohl schovávat. Ale asi těch věcí může být spousta, že jo? No nic, my se jdeme teda podívat na další internetovou stránku. Další internetová stránka, kterou jsem si pro vás připravil, je pro mě dost děsivá. A fakt za mě je tohle hnus a myslím si, že úplně nevím, jestli takováhle stránka musí existovat. Ale hold, očividně někomu to dává prostě smysl tohle tvořit, takže jenom chci, abyste to viděli. Ta stránka se jmenuje planecrashinfo.com a samozřejmě, jak už napovídá název, na té stránce najdete podrobné informace o veškerých nehodách letadel, vrtulníků. Na této stránce jsou podrobné záznamy všech leteckých nehod, co se staly. Nevím od kdy a nevím do kdy, nechci se prostě tady v této stránce šťourat, ale můžete se tady na to teďka podívat se mnou, nebo se pak na to můžete podívat sami, záleží, jaký na to máte žaludek. Když jsem teďka tu stránku otevřel, tak první, co tady na mě vyjede, je vlastně samozřejmě letecká nehoda miliardáře Petra Kellnera, kdy se vlastně jeho vrtulník zřítil někde na Aljašce. A tady vlastně je vidět přiložená fotografie, je to tady takhle všechno popsané, jako kdy se to stalo a takhle. A samozřejmě, že když jedete dál, tak tady nacházíte další a další letecké nehody. Kolikrát ty fotky jsou opravdu děsivý, takže žlutej dolar is coming. A samozřejmě, že je tady i menu neboli rozcestí, abyste se tady nemuseli dohledávat. A co mě teda na tom přijde nejhorší, je třeba tady to 100 nejhorších. Tam vlastně na prvním místě, když si to rozklikneme, já už jsem totiž na to koukal, tak tady je samozřejmě New York a 11. září 2001. Jo, a samozřejmě tady si hnedka můžete takhle vyjet ty podrobnosti o tom, třeba typy letadel a tak, a měly by tady být i fotky. A co mně přijde jako jedna z nejhorších věcí, co tady je, tak je tady záložka Last Words, což znamená poslední slova. A když se podíváte, tak tady je opravdu seznam s datumem, jakoby poslední slova, co byla z toho letu jako třeba slyšet,
třeba přes vysílačku, což prostě jako je děsivý, protože někde úplně třeba mami miluju tě, jo, a jinde jsou prostě jiný, třeba někdo zařve jenom hory, nebo o do prdele, nevím, je to, podle mě je tohle fakt děsivý, jako, a nevím, jako, komu přijde hustý vést takovýhle web a prostě dělat o tom takovýhle záznamy. Jako já chápu, že se tyhle ty záznamy prostě dokládají k nějaký, třeba k té nehodě, k tomu vyšetřování, ale prostě nemusím na to mít jako jeden web, který to všechno uceluje. Jako nevidím v tom žádný důvod. Přijde mně to jako spíš hnusný a neuctivý vůči těm zemřelým a těm obětem. Další stránka, kterou jsem si pro vás připravil, se zkráceně jmenuje Dead Map, neboli mapa mrtvých, ale najdete to pod odkazem worldbeardsanddeads.com. Tahle stránka je vlastně bizarní v tom, že vám ukazuje simulaci v reálném čase toho, jak se na světě rodí a umírají lidé. Takže my vlastně tady po levé straně vidíme, jak se lidé rodí, a tady vidíme, jak lidé umírají. A je to jasné, že to rození těch nových lidí tady má větší zastoupení než právě ty smrti. Ale stejně je to dost bizarní, když si tady prostě vezmeme, že budeme koukat jenom na ty smrti. Jak se tady vždycky někde na světě rozsvítí červená tečka, tak to znamená, že někdo umřel. Zelená tečka, že se někdo narodil, pochopili jsme to všichni. A můžete si tady najít i vlastně svůj stát, abyste se mohli podívat na nějaké ty simulace o tom, jak se to u nás rodí nebo umírá. Každopádně tahle stránka je dost hustá. A poslední stránka, kterou jsem si pro vás připravil, je taky dost zajímavá. Najdete ji na odkazu deaddate.info. A je to vlastně stránka, která pracuje s tím, jak vy dlouho budete tady žít a kdy umřete. Takže potom, co vy tady zadáte pár údajů, tak ona by vám měla být schopná vypočítat, kdy umřete. A tak samozřejmě jsem si řekl, že proč bych to pro vás neudělal. Takže dám si tady calculate, takže to udělám pro vás a napíšu tady své údaje, abyste věděli, kdy umřu a budete mít pokoj od mých videí. Takže Jan, narodil jsem se 4.10.91, já vím, že byste mě to netypli, jsem muž, co vím. Jsem vysoký, teď se nesmějte, 173. A ano, teď jsem hodně přibral, hodně. Co si v životě dávám? Cígo si občas dám, tak by bylo nefér nezaškrtnout. Alkohol taky zaškrtnu. A dáme to teda spočítat. Jo. Takže já umřu 22. srpna 2039. Zbývá mi 18 let, 3 měsíce a 16 dní. To jako není moc, to prčic. Hej, tak to není úplně jako moc dobrý. A co tady ještě? Jo, a potom tady vlastně jsou tyhle ty symboly smrti, které jsou vypočítány podle data narození a z toho, co oni vám řeknou, že bude datum úmrtí, tak z toho oni vezmou tři takové symboly, které by mohly zapříčinit vaší smrt. A u mě je to sport, umrznutí a sebevražda. Wow. Doufám, že tohle to něco jenom jako Akinátor, takže jakože to nebude mít moc pravdu, i když vlastně Akinátor měl docela pravdu, co? Vždycky ve všem. Sakra. No tak, takže to je asi pro dnešní video všechno, protože mě nezbývá už moc času a chci si ještě trošku užít života, takže ty vole, už mám jenom 18 let a 3 měsíce. No nic, já si jdu užít zbytek svého času na téhle planetě, protože už to není na dlouho. Mějte se krásně, mějte se líp než já, dožijte se díl než já a snad se uvidíme příští týden. Tak čau.